Kluci tomu říkali pitcher element, ale ve skutečnosti se jedná o sekci 4.1.8 až 4.8.5 ve specifikaci HTML. A abyste mi věřili, že vám říkám jako aktuální věci, tak to je včera updateovaná specifikace. Já jsem si ověřoval, že všechny věci, které budu říkat, jsou platné i podle tady té nové specifikace. Je to říkám, a navíc je to amerického času, že jo? Takže prostě úplně nová věc. A já si dělám legraci, je to docela jako pořád všechno stejný, ono se to nezměnilo. Proč vlastně vůbec chceme používat responsivní obrázky, nebo ten element? To vychází z toho, že vy prostě jdete, vidíte nějakou dobrý jakoby scénu třeba, krajinu nebo nějaký souboj nějakých dobrých Pokémonů a vyfotíte si to na ten svůj iPhone v nějakém velkém rozlišení a teď přijdete, chcete to dát na svůj blog, na svou firemní stránku nebo něco takového. A vždycky, co byste udělali, je, že to tam prostě napíšete tady image tag, který existuje od dřevních dob HTML, napíšete tam ten zdroj, otevřete tu stránku, ten obrázek je obrovský a zničí vám to jako celý layout a všechno. Takže co vy uděláte je, že tam můžete samozřejmě specifikovat jeho šířku, tím pádem to prostě na tom vašem displeji, na tom iMacu 27-palcovým bude jako menší, na tom Airu to bude pěkně vidět a na tom iPhoneu to bude pořád prostě strašně velký. A navíc na tom iPhoneu přes ten Edge se to bude stahovat 2 dny, protože to má 8 megapixelů. Takže to, co vy ve skutečnosti byste udělali, je, že si vygenerujete menší obrázek, jo? Třeba 1024x768, taková hezká velikost, a teď ho dáte do té stránky. Ale tam, jste tam, kde jste byli, akorát jste vylepšili tu jednu složku. Ale to není pořád úplně ideální. Vy byste chtěli, aby teda jako, když mám lepší monitor, abych viděl lepší věci a tak dále, tak jo, protože máte spoustu zařízení, jo, můžete se dělat na iPhoneu, na Pokédexu, na nějakým Apple TV, něco takového, prostě strašně moc věcí. A na každém to prostě bude vypadat úplně nějak jinak a divně, rozbitý, malý, velký a tak dále. No, první, co můžete udělat, že tam prostě dáte třeba ty čtyři velikosti obrázku. Prostě vygeneruje si ty 4 obrázky, budete mít na serveru, což jako zní jako rozumně, dáte jim nějaký responsivní třídy, ty vaše CSS-ka, jo, máme tady 4 obrázky, 320, 640, 1024, 1920, to jsou jako šířky těch obrázků, fyzicky jsou na tom serveru 4 obrázky. A pak máte nějaký váš styl, říká, že ten obrázek bude prostě mít velikost, šířku toho kontejneru, a pak máte nějaký ty responsivní třídy, že vlastně ten obrázek nebude vidět a pak najednou bude vidět a skryjou se jiný a tak dále. To samozřejmě funguje, problém je, že většinou budete stahovat všechny obrázky, protože ten prohlížeč prostě neví, že nějaký skryjete, nějaký zobrazíte, takže místo, abyste někomu ušetřili, tak vlastně na tom mobilu to budete stahovat místo 2 dní, asi 4 dny, protože to bude hrozně moc. Takže to taky není úplně dobrá cesta. A tady takový nejste jediný, kdo fotí Pokémony a chce to dát na svůj blog, takže sešlo se pár chytlých hlav a zkoušeli to vymyslet. A to, k čemu došli, jak jsem říkal, je součástí HTML5 Living Standard. Vy jste možná řekli, že na nějakém tabletu to bude široký 640 pixelů, ale vy tam máte tu galerii a máte tam náhled. A technicky náhled je ten samý obrázek, ale je prostě jakoby zobrazený na menší ploše, chce tady byl menší, nechci tam dávat ten obrovský obrázek. Nebo prostě občas mám na stejném zařízení ten obrázek, může jít v mnoha kontextech jinou velikost. A to znamená, že vy ani nevíte, jakoby, jak ten obrázek může být velký, vy nevíte vlastně skoro vůbec nic občas. A tady je vidět rozdělení, co víte vy a co ví ten prohlížeč. A to je celý problém. Velikost obrazovky, to znamená toho fyzického zařízení, kterým se ten obrázek bude zobrazovat, to ví prohlížeč. Ten prohlížeč prostě ví, na čem je zobrazený, ale vy ne. Vy, když tvoříte stránku, nevíte, kdo se to zobrazí. Na druhou stranu, jak má ten obrázek být velký, to vy v tom umístění víte. Vy víte, tady mám náhled a ten má být velký, nevím, 200 pixelů, nebo to má být čtvrtina stránky. Mám tam 4 obrázky vedle sebe, nějaký mezery. Je to čtvrtina stránky minus 100 pixelů na mezery. Tohle vy víte, ale to se neví ten prohlížeč. Jemnost displeje, máte retiny, máte iPhone 6, ty mají skoro trojnásobný jakoby retiny, nebo jak tomu říkáte, jako trojnásobný pixel density, trošku ohlý,
Pak máte samozřejmě zařízení se 4x pixel density, v budoucnu jako můžete mít hodinky 50 pixel density, můžete si tam šahat, jak tam bude ta látka, že jo? To taky bude nějakou jako hroznou jemnost. A to vy vůbec nevíte, co to může být. A to pozor, bavíme se o celých číslech, ale většina tady těch zařízení má nějaký plovoucí, jo? Vlastně ve zkušenosti iPhone nějakých 2,7, a ještě nějaký dvě čísla, aby to vyšlo. To znamená, vy vlastně nevíte ani tady ty přesné čísla. Co naopak víte, opět, jsou fyzické rozměry toho obrázku, který je uložený na serveru. Vy víte, že tam máte ten obrázek 1024x768. To zase neví ten prohlížeč. Nemá, jako dokud ho nestáhne, tak on to neví. A vy chcete tady ty věci propojit. Chcete, aby ideálně jeden z vás, buď prohlížeč, nebo vy, viděl všechny čtyři údaje. A pak jste schopný zvolit ten správný obrázek. Z těch čtyř třeba, který tam jsou. A přesně k tomuhle slouží atributy sizes a service set. Ty jsou součástí té nové specifikace. Kdysi existovala specifikace service set a na tu prosím zapomeňte. Ta je prostě jako, možná občas vypadá jinak, ale chová se úplně nepředvídatelně. A přestože v tuhle chvíli je líp podporovaná, protože ji podporuje iOS 8, tak nikde jinde s ní nechoďte a do budoucna už to bude jenom tady ta nova. Znáte, cokoliv víte prostě o SRCS, tak abyste to zapomněli ideálně. Když vy elementu image dáte tady ty dva atributy a správně vyplníte, tak ten prohlížeč bude mít kompletní informaci o tom, jaký máte obrázky, co obsahujou, jak mají být velký, prostě úplně všechno, aby dokázal vybrat ten jeden správný. To, co jsem ještě neřekl, jsou samozřejmě takový krajní případy. Třeba když ten uživatel zazoomuje. Proč byste mu nemohli jako stáhnout lepší obrázek, když to má větší? Nebo naopak, když to má odzoomovaný, proč by se mu stahovali obrázek v plném rozlišení? Když ten uživatel je na Edge, proč mu budeme stahovat velký obrázek, když je to ilustrativní a on by třeba nechce, má drahý data, je v zahraničí, tak mu prostě stáhne ten nejmenší obrázek, jenom aby tam něco bylo. Což vy nemůžete nikdy vědět. On si to může nastavit v nějakých parametrech toho prohlížeče, vy tohle nemůžete nikdy vědět. To znamená, to jsou další informace. Tak. To znamená, voilà, image. Když vidíte, to jsou tady ty dva atributy navíc, který teda mají poměrně obsáhlý text. Já teď bych prošel, co to znamená a jak se to píše. Já doufám, že na konci tohohle byste měli být schopný napsat vlastní image tak a správně ho zapsat. Teda. To znamená, pojďme postupně, jo, pardon. To je bomba, já jsem to neřekl, ale to je fakt jako bomba. Atribut SRC set, to znamená množina zdrojů, abych tak přeložil, má formát, že napíšu URL k obrázku a pak zapíšu, jak je velký. Jakou má šířku v pixelech. To je přesně to, mám obrázek, který má 1024, tak to o něm musím říct, v té adrese to jakoby nemusí být, nebo tam to je prostě URI, nějaký text, string, a zatím napíšu nějaký číslo a dvojitý V. To dvojitý V mi říká, že to je ta šířka. Tady ty jednotlivé obrázky oddělím čárkama. Mám tu množinu. A on říká, že z těchto těch obrázků můžeš vybírat. To je základ. Existuje varianta, kdy místo šířky říkáte jakýsi násobek pro určitý pixel density. Je to ve velkých závorkách, protože to použití je trošku problematický, každopádně je možný a přesně tady v těch situacích vzniká kolize s tou starší specifikací. Takže já to rychle přeskočím. Dvojitý V je správná cesta. Druhý atribut je sizes. Ten říká tu druhou věc, to, co ten prohlížeč nevěděl. Jak velký ten obrázek v tuhle chvíli je na tomhletom umístění. A to se samozřejmě může měnit. Já můžu mít jednosloupcový layout na malých zařízeních a na větších zařízeních můžu mít trojsloupcový layout, můžu chtít, aby ten obrázek byl menší, aby nebyl přes celý šířku článku, ale jenom někde kousek u něj, nebo naopak, aby najednou byl přes celý pozadí, jako to má Medium na svých stránkách. Proto tam mám i ty media queries. Tady vlastně ten prohlížeč jde přes ty jednotlivé definice, které jsou media query a nějaká velikost. A první, která vyhoví, tak tu prostě vezme.
V tom příkladu třeba bylo, že pokud je ten šířka toho displeje větší než 30 em, tak to prostě bude 33% viewportu, ta šířka toho obrázku, jinak to bude třeba přes celý viewport. To znamená, tady a zase oddělený čárkou. Pokud neuvedete atribut sizes, tak se bere, jako byste chtěli mít obrázek přes celou šířku obrazovky. Občas se asi může hodit, ale možná lepší explicitně uvíct. Velikost neboli length CSS, to je docela mocná věc, tam můžete napsat jako hodně věcí. A není to, že tam napíšete velikost v pixelech, není tam, že napíšete velikost v emkách. Můžete samozřejmě používat viewporty v jednotky, které jsou nejpraktičtější v tomhle pohledu asi. Ale hlavně, vy tam můžete použít calc, který je neskutečně dobře podporovaný už dneska. Takže vy vlastně můžete přesně, co jsem říkal. Vy víte, že máte dvoustoupcový layout, ale máte tam nějaký mezery. No tak ten obrázek prostě má polovinu velikosti obrazovky, ale o 2 em míň. A to on všechno spočítá a ví to. Takže to je jako super, super nástroj a podpora bezvadná. Takže teď už vám ukážu tady ten zápis, tak ho dokážete jednoduše rozluštit. Prostě říkáte, mám tady ty 4 obrázky. Pokud seš na víc než 800 pixelech, tak jsou široký čtvrt velikosti obrazovky. Pokud seš míň, tak seš přes celou obrazovku, ten obrázek. Samozřejmě pořád tam je atribut src standardní, protože když si to přečte hloupá IE 8, 9, 10, 11, tak ona tady tomu nebude rozumět a vezme jenom ten atribut, který tam je první. To znamená, ten fallback tam je zase stejně, jako kdybyste to udělali dneska. Můžete jenom získat. Dáte tam jenom pár věcí navíc a získáváte další věci. Nic nestratíte. Je to prostě o pár řádků textu víc. No. Ale to se dá taky hezky generovat. To znamená, ty dva atributy vám přinesou strašně, strašně moc jakoby možností a i do budoucna pro různý rozlišení všechno. Ten prohlížeč prostě vyberete nejlepší obrázek. Proč tomu říkáme picture element? Proč tady moje přednáška se jmenuje picture element a proč všichni mluví o picture elementu, když vlastně teď se vám ukázal, že to vlastně nepotřebujete? To je o tom, že jak jsem říkal, existovala specifikace src set, asi by se pletlo, kdybych tomu říkali src set 2, 2.0 nebo něco takového. A navíc picture element skutečně přibyl. Kdy potřebujete picture element? Protože jsou situace, kdy ho budete potřebovat. No, možná teda. Jsou to takové obskurní situace. Máte různá zařízení a vy chcete na těch různých zařízeních zobrazit různé obrázky. A teď nemyslím fyzicky, že to jsou různé obrázky, ale že máte zobrazují úplně jiný obsah. To znamená, typicky na větších zařízeních můžu zahrnout víc detailů k nějakému nákresu, k nějakému grafu. Na těch menších prostě zobrazuji jenom ten základní obsah. Tady to je samozřejmě stimulováno tím, jak se mi evoluuje Charmander, ale v principu to může být něco jiného. A kdyby se tohle chtěli teď napsat, jak to máte, a chtěli byste, aby teda tam se nemuseli řešit ty retiny a tak dále, tak byste možná dospěli k něčemu takovýhlemu. A to velmi trošku připomíná, je to lepší, než to, co bylo předtím. Zase máte, že máte toho Charizarda a máte tam všechny ty možné rozlišení, máte tam toho Charmeleona taky v různých rozlišeních a Charmandra taky v různých rozlišeních a tak dále, ale skrýváte je podle toho, kde mají být. Což vlastně s vám splní to, co chcete, ale zase bude stahovat pravděpodobně všechny tři obrázky a tak dále a tak dále. Tady té potřeby se říká art direction. Z nějakého důvodu. A já vám teď ukážu mocnou věc, kdy vlastně přesně v tuhle chvíli potřebujete ten picture element a místo toho, abyste psali teď tři image tagy, tak tam napíšete jeden image tag, z těch předchozích image tagů uděláte source a to celé díky a to balíte v picture. A to říká, tady na tom místě bude obrázek a on jede od zhora a říká, jsem na zařízení, který má minimální šířku 1200 pixelů, samozřejmě libovolný media query. Jestliže ano, použijí tady tu množinu, tady ty sizes a tak dále. Pokud ne, splňuje to druhý, pokud ne a tak dále, až skončí u toho posledního image.
To znamená vlastně toto úplně stejný zápisy. Source má taky SRC set, Source má taky sizes, funguje to úplně stejně, akorát tam máte navíc ty, to média, kdy říkáte, kdy se to vybere. Je to poměrně jednoduchý, občas jsem viděl nějaký složitý definice, je to přesně takhle. Takový trošku detail, abychom se k tomu dostali. Image tak musí být poslední, ten se použije, to je fallback pro ty prohlížeče, kteří to vůbec neznají, protože oni přeskočejí picture, přeskočejí source, nevědí, co to tam dělá. Vidějí image, řeknou to známe, a teď vidějí, buď teda umějí třeba ten, jenom ten SRC set, tak ho použijou, anebo neumějí ani to, no tak použijou ten SRC. Takže vám to bude zase všude fungovat, ale úplně všude, kdyby to fungovalo dneska, tak tam bude fungovat tady ta definice. Samozřejmě já jsem tady jakoby vynechal, že tady může být sizes, i v těch sourcech může být sizes. Zajímavý, možná trošku pro praxi, pokud chcete těm obrázkům dávat třídy nebo nějaký jiný definice, tak to vlastně dáváte tomu poslednímu imidži. A ten picture element ve skutečnosti, když to zjednoduším, přizadí ten obrázek právě tady tomu elementu image. To znamená, pokud se budete zachytávat na nějaký události, tak na ten poslední image. A to, jak jsem říkal s tím to, o tom asi bude víc mluvit Martin, ale na výsledný přehled, jo, tak tady ty zelený vlaječky, tady a v tom Firefoxu tady, to znamená, že to tam je, že to je podporovaný, ale musíte to povolit v nastavení, to znamená prakticky mrtvý. A to, co jediný jako hezký teda je, že v novém Chromu, který vyjde zase, já nevím, 3 týdny má cyklus, to znamená poměrně brzo, a v nový Opeře, která má stejný jádro, tak to bude. Bohužel, tam, kde by to bylo úplně nejvíc potřeba a nejvíc zajímavý, to je tady a tady, tak tam zatím ne. A může to chvilku trvat, než se tam dostane. A samozřejmě IE8, no, tak IE teda to je špatný. Jo. To znamená, jak to říkám, je to taková práce trošku v uvozovkách tuhle chvíli navíc, která ale najednou jako mávnutím kouzelného proutku se vyplatí. Já vím, že je těžký to jako říkat, že jednou možná, říkám, ta specifikace existuje a té práce navíc není tolik. Takže pokud jako máte tomu odpor, tak mi napište, proč máte odpor, já vám to budu rozporovat dlouho. A pokud to používáte, tak mi napište, protože mě zajímá, kolik lidí to už začalo používat a jak moc to používá. A jestli máte nějaký dotazy k té specifikaci, tak buď si ji přečtěte, protože je poměrně dobře napsaná. Nemusím říct, že to není taková ta suchá, má spoustu příkladů, je psaná poměrně hezkým jazykem. Pokud máte vystudovanou matematiku jako já, tak je to fakt hezký. Pokud ne, tak to se dá, tak se dá zkousnout taky. No a pokud, takže tady mi napište. Já mám tady sebou, já mám rád Pokémony a teď jsem nedávno získal Mega Charizarda X. Pokud ho chcete vidět, tak vám můžu ukázat svýho Mega Charizarda. To nevyznělo dobře. A můžu se vám měnit za nějaký hezký Pokémony, nějaký jiný. No, tak já vám doufám, že budete brzo používat všichni Picture Element.